Další velké komplikace na Dakaru 2017 a počasí nám dává opět zabrat. Asi 15 km od tohoto místa se zřítila skála, zvedla se voda a silnice je neprůjezdná. Počasí zatím vůbec není příjemné. Co se děje v téhle situaci? Organizátoři nasedají do svých vrtulníků, pokusí se zjistit, jaká je situace právě na tom místě, jestli pomocí nakladačů, které před chvilkou projeli, aby to cestu dali do pořádku, tak zjistí, jestli je to možné, pakliže ne, tak se bude hledat další objízdná trasa. Jak se bude situace vyvíjet, o tom se vás pokusíme pochopitelně informovat.